Tak, jak jsem vám slíbila, tak vám dopovím tu story, co se stalo v Downing Street. Tak Bojo se rozhodl jít do války s novináři, což jako je dobrý, tak respektive je to takový znak moderní doby. OK, konec konců politici jsou permanentně ve válce s novináři. Samozřejmě mě trošičku škodolibě potěšilo, že to jsou zvlášť novináři, kteří byli zaujatí proti Brexitu. Ale celý si to teďko vlastně povíme, co se stalo. Takže v Downing Street, respektive novináři šli, je to už asi dva týdny, necelé, nebo tak zhruba, kdy novináři šli na briefing do Downing Street 10, což je vlastně sídlo premiéra. A je pravda, že libristi už říkali, že kritizovali, že Boris Johnson přehodil tiskovky, tedy briefingy, které se měly konat spíš jako v parlamentu, že je přehodil tedy do sídla vlády, respektive k sobě, do Downing Street. A což už je prý jako nějak jako více svazující, těžko říct, ale ono je to tím, že vlastně ono, když jste v sídle vlády a když jste v parlamentu, tak to mají vždycky potom pod taktovkou trošku jiný lidi z PR-ka, který se o to starají, takže možná asi kvůli tomu. Nicméně, co se stalo? Tak když přišli novináři na briefing je v podstatě taková zjednodušená tiskovka, která nemusí mít žádnou nějakou jako větší agendu, a je to takový jako rychlejší. Když oni přišli, ty novináři, tak je začali, bylo to myslím na briefing k obchodnímu styku k volnému obchodu s Kanadou. A oni, když přišli, tak je šéf PR-ka začal dělit jako na dvě skupiny. Nalevo, myslím, že do levého křídla šli ty, kteří psali proti Brexitu, do pravého, na pravou stranu ty, kteří psali pro Brexit, nebo jsou tak jako nebo víc neutrální, nebo z nějakého důvodu OK. A ty teda nechali, jako, že můžou jít dovnitř, a ty druhý těm prostě řekli, že musí odejít. A co byly v těch, co musí odejít, tak jak jsem vám říkala, tak například The Independent, pro mě třeba trošku překvapující Mirror, nevím, proč jsem myslela, že Mirror je pro, nevím, je na druhé straně, nebo třeba HuffPost a další. A na druhé straně byl zase naopak, který byl pouštěný dovnitř, třeba Daily Mail a podobně. To je tak jako asi jako jasný. No, zajímavý na tom ale bylo, a teď pozor, že vlastně tak samozřejmě to je taková jako trochu potěuchle, máte z toho radost. Ale protože moc dobře novináři nejsou úplně hloupí a ví, že to, co se stalo teď jednou, jejich kolegům se může stát i příště. Tak zajímavý na tom bylo třeba to, co mě přišlo zvláštní a pro Čechy asi nevídaný, pro český novináře. Pozor, teď mě poslouchejte, čeští novináři, jak se to dělá. Prosím hlavně Petru Procházkovou, jak funguje novinářská solidarita, která je tady. Zatímco, když se něco obdobného vlastně stalo, i když ne úplně obdobného, jenom s jedním reportérem, myslím, v Americe u Donalda Trumpa, který vlastně jednoho reportéra a taky nechal vyprovodit, tak který se pak soudil, dostal se zase zpátky, samozřejmě musel poskytovat informace, tak tam vlastně normálně ta tiskovka pokračovala dál, tak tady se stalo to, že ty novináři z té druhé fronty, který byly puštěni dovnitř, když se zjistili, co se stalo jejich kolegům, tak solidárně odešli taky. A celý ten briefing nakonec musel být zrušený, protože vlastně ty novináři odešli. A co z toho vyplývá? Vyplývá z toho, že oni novináři si moc dobře uvědomují, že jednou jsou na bílý listině, jednou na černý a že vlastně vždycky s politikama nějakou válku máte a nikdy nevíte, co když jednoho dne pak napíšete něco, i když jste jako v dobrým, tak když napíšete něco, co se Bojovi nebude líbit a pak vás zase vyhodí, že jo. Takže z tohohle hlediska to bylo vlastně velmi solidární, loajální, ani ne taky kolegům, jako uvědomujete si jako vlastní problém, kterým čelíte v té profesi, že jo. Co je zajímavého na tom, proč to říkám ještě, že když se podíváte na to, co se děje teď v Česku, já musím říct, že jsem extra znepokojená tím, co se děje v novinářské branži v Česku, protože novináři se tam dělí podle toho, pro koho pracují. Tady jsou taky média rozdělené mezi oligarchy, stejně jako v Česku mezi miliardáře.
a skupiny vlastně kolem nich, tak stejně tak to funguje tady, jo, to všude. A v Česku bych řekla, že ta situace je lehce možná přehlednější než tady, protože tady je to ještě spojený, vlastně většina těch novin má ještě druhou verzi, třeba v Americe, Kanadě, Austrálii, takže vlastně pak ty struktury ještě někdy jsou jako je to ještě komplikovanější. V Česku bych řekla, že to je daleko evidentnější. Takže zatímco v Česku, já si dělám někdy legraci, že my až uděláme třídní sraz po x, nebudu říkat kolika, jsme všichni mladí, letech, tak si myslím, že se půlka lidí, možná i víc, spolu nebude bavit. Lidi, kteří pracují v České televizi, se budou šklebit nad lidmi, kteří pracují na Nově nebo na Primě, když možná Prima CNN News to možná zlepší, nevím. V nemilosti jsou potom ty, kteří prostě pracují takzvaně pro soukupová média, Empress média, tak. Pak jsou samozřejmě ty, kteří pracují pro Babiše. A já už teď jsem zaznamenal, nebo relativně dávno, už když to všechno začalo, že se jakoby ta hřevnivost prostě v Čechách takhle je. A to už nemluvíme prostě jakoby o dalších věcech. Myslím si, že je to fakt, víte, možná ano, třeba z mýho úhlu pohledu, třeba novinář, syndikát novinářů je třeba organizace, která může upozorňovat na některé věci v rámci profese, což taky dělá. Ono je to jedno, protože vlastně nemá zase až takový status, vlastně má jenom, může se k tomu vyjádřit, ale víc jakoby nic. Jo. Čiže řekněme, to je profesní organizace, obdobně jako FITES. Můžeme řešit, jestli to, co dělají, jakým způsobem to dělají, jestli to dělají dobře, jestli nepřestřelili, jestli dělají hodně, jestli zbytečně si prostě nekakají do svého hnízda. Ano, teď narážím třeba na ten zlatý citron, kde to mohli trošku pojmout ještě jinak, zvlášť v téhle vyostřené době naší profesi. Ale tak to jsou profesní organizace, které se, dejme tomu, nějak můžou aspoň vyjadřovat. Ale co si, aspoň z mého úhlu pohledu, jo. Osobně často, musím říct poslední dobou, že ne úplně vždycky souhlasím se vším, co třeba čtu z media žurnálu, ze syndikátu, ale vidím tam aspoň tu snahu to přemýšlet o tom, jestli to prostředí novinářský nějakým způsobem je nebo není OK. Ale každopádně, co je podle mě úplně mimo, tak je, aby se vzájemně novináři uráželi nebo napadali. To mi přijde, že v Čechách vidím. Tady by například Petra Procházková byla prostě, jako skončila by profesně. Petra Procházková, která jde, má pocit, že nemá bejt kolega ze Sputníku. Ona si může myslet úplně, co chce o kolegovi ze Sputníku, jestli píše dobře nebo ne, nebo co píše. Ale ona není teda daná osoba v profesi, kdo má nějakou váhu, aby mohl říkat, který novinář je dobrý a který ne. Stejně tak jako jí nikdo nesoudí, jestli je nebo není dobrá. Jo? Taky jsme řešili prostě, že takhle extra super novinářka, která údajně má být extrémně investigativní, a která dříve třeba bývala mým vzorem, tak vlastně si nevšimla a několik let omylem pracovala, chodili jí výplatní pásky z Lidových novin, tedy chodili jí, pardon, výplatní pásky asi ne, ale chodili honoráře, který dostávala od Babiše, a pak se jeden vzbudila, všimla si, že pracuje pro Babiše, a pak z toho udělala drama, odešla, teď je v deníku N. Už tenkrát jsem si řekla, jako OK, tohle bych vzala od nějakého možná začátečníka novináře, ale ne prostě od novinářky. Prostě buď to znamená, že opravdu ty věci nevnímala, nevšímala si, co dělá, a pak teda je otázka, jestli je investigativní a dobrá novinářka, protože tím pádem je opravdu slepá, anebo to všechno věděla. A pak ve skutečnosti ta její morální hodnota byla taková, že z těch Lidovek odešla, až když to byl tak velký průšvih, že se to nedalo skrýt. Takže jako musím říct, že tehdy opravdu u mě jako zamávalo velmi v důvěru, moje důvěra v ní. A teď, když jsem ji viděla, jak si vyřizuje účty, jako ona se rozhoduje, kdo je dobrý, kdo ne, a že ona prostě přijde a dá někomu facku, tak prostě, jak jsem si řekla, tak tohle ne. Protože to jsou prostě limity. Takže milá Petra Procházková, ano, já jsem proti Brexit, taky jako nelíbí se mi média, které píšou proti Brexitu, ale v životě bych jim nedala facku. Ano, trochu se potěuchle šklebím, ale takhle se řeší solidarita novinářská. Neřešíte, kdo co píše, pro koho píše, že jedni jsou takhle nakloněný, druhý takhle. Ale kolegové z The Daily Mail byli solidární s ke kolegům, například z The Independent. A to je tady něco, jako já nevím, jako kdyby v Česku, teď přemýšlím úplně, jako k čemu to přirovnat, to se dá těžko, řekněme, já nevím,
kolegové z, třeba z, ze Soukupových médií, z Jaromíra Soukupa konglomerátu nebo z Babišových médií odešli třeba spolu s Danielou Drtinovou, kdyby byla vyhnaná z něčeho Daniela Drtinová nebo ten, jo? A lidi z deníku N by byli taky takhle jako solidární třeba, já nevím, s, právě s někým ze Soukupových médií nebo z Babišových médií. Ale to se tam v Česku vůbec neděje. A to je to, co tady ještě tu žurnalistiku i taky v složitý situaci drží. A to je to, co český novináři ztratili. My jsme prostě ztratili sounáležitost, urážíme se navzájem. My si můžeme o své práci vzájemně myslet, co chceme, a také si to myslíme. Ale tohle se prostě nedělá. A mě ta kauza s Petrou Procházkou vlastně strašně se zažrala za, jako pod kůži a strašně mě to jako bere. A myslím si, že i to udělení cen třeba Fitesu, ten zlatý citron, já tomu trochu rozumím, co oni tím chtěli říct. A vlastně jsem z toho, taky jsem z toho strašně nešťastná. Doteďka ve mě doznívají, já jsem se podívala na ten přenos teďko a já mám pocit, že jsem najednou viděla obrovskou propast mezi novinářema a mezi pracovníkama televizníma. Tak obrovskou, že už jako najednou jsem pochopila, že ty lidi z toho Fitesu, já jsem viděla toho Lukáše Landu, jak čte, proč ten Xaver Luboš Veselý a další získali vlastně ten citron. A teď vy vnímáte a vy víte, co tím ten Lukáš Landa chce říct a chápete to. Ale zároveň prostě ten způsob, jakým prostě je to tam tak zle prezento, nebo zle, ono to není vlastně z jejich úvodu zle. Já opravdu u nich vidím upřímný zájem o tu profesi, dostat jí jako na tu lepší kolej. Ale v tom případě by měla ten zlatý citron dostat i Petra Procházková. A za to se přimlouvám. Další nominaci na zlatý citron, prosím vás, je, teď mi vypadlo, jak se jmenuje, Nora Friedrichová. Tu bych se taky přimlouvala. To jsou minimálně dvě. A ať to držím hezky genderově žensky, tak se přimlouvám za tyto dvě dámy, aby příště dostali zlatý citron. Protože pokud tedy budeme moralizovat v naší profesi, tak pak si myslím, že opravdu i tyto dámy. Protože například já si vzpomínám, že Nora, myslím, že to byla Nora Friedrichová, která v tom pořadu 168 hodin, který původně měl být vtipným pořadem, kde se využívají nepoužitý materiály třeba ze sněmovny a tak. Zatáčení, což je dobrý nápad, jenomže se to zvrhlo. Já si vzpomínám, že tenkrát oni doslova použili větu, že na Hradě skončila vulgarita a začala obezita. To kdyby řekla tady, tak jako nezajímá nikoho žádnej for a jede. Jako kdyby řekla, na Hradě skončila vulgarita a začala třeba servilita. Jo, můžeme prostě diskutovat, jestli třeba ten dotyčný moderátor je třeba možná, až když se srovnáme, jestli je třeba moc servilní. To už je na diskuzi, ale můžeme se tomu třeba i případně zasmát. Jenomže ono se tomu dneska není moc smát, protože lidi se radši dívají na třeba až možná možná spíš něco, co už možná i lehce může sklouzávat do servility. Radši než na prostě reportéra, který stojí nebo sedí a štěká. To už nejde jinak nazvat, jo. Když vidíte některý reportéry, tak ty štěkají a máte pocit, že jsou placený za to, kolikrát přeruší dotyčného hovoru. Takže místo prostě, aby pokud můžeme slušně upozornit kolegu z branže, říct, hele, možná byste měl trošku ubrat, třeba možná už to trochu zavání servilitou, ale místo toho prostě jako děláme toto, jo, přitom to, myslím si, že to štěkání a tohle je daleko horší. Já se vrátím k tomu, ale prostě, teď se vrátím k tomu se 68 hodin, ale ta věta prostě, takže když chci být vtipná, tak můžu třeba říct, tak skončila arogance, začala servilita, jako, jo, končí arogance, bude servilita, ale jako říct obezita, jako to je prostě nonsens, jako navážet se do toho, jak kdo vypadá, ať si každý vypadá, jak chce, ať si dělá každý, co chce. Můžeme kritizovat to, jak se člověk chová, nikdy nesmíme kritizovat to přece, jako, jaký je. Takže třeba už jenom proto bych právě paní Friedrichové dala taky zlatý citron, a když už tady chceme být spravedliví. Já vím, že Fitness se snaží být, když se podíváte, kdo všechno dostal v minulých letech citron, dokonce i poslanecká sněmovna a tak dál, tak já myslím, že oni se snaží. Ale bohužel propadají elitářskému syndromu
který nejen to není ten jenom ten syndrom, který dělí už společnost jako takovou, myslím celkově českou, ale zároveň to začíná už to dávno dělí i naší profesi. A já jsem z toho fakt nešťastná, protože to nikam nevede. V momentě, kdy novináři budou bojovat sami mezi sebou, tak je to vrchol. Jediným, čemu musíme bojovat, je v momentě, kdy vidíme, že nějaký kolega je na hranici korupce, úplatnosti nebo prostě jako, jak můžeme vytýkat a třeba přílišně se, já nevím, bratříčku je z politiky nebo dělá věci, které jsou fakt za hranou, ale jak můžeme vytýkat někomu, ano, tak jsou moderátoři, kteří jsou evidentně třeba pro SPD, pro Trikoloru, řekněme, nevadí jim bavit se s lidmi s ANO a neštěkají na ně, kdykoliv je uvidí. A pak jsou zase prostě novináři, kteří naopak, když vidí někoho z TOP 09, tak začnou slintat blahem a je to z nich cítit. Piráty, STAN, jo, ODS. A prostě tyhle ty druhý, kterým je to vytýkáno, tak víceméně ale nahrazují média. To, že ty lidi se začínají dívat na tyhle ty, řekněme, alternativní média, kde vidí právě tohle, i když jsem chtěla říct, že jsou kupovatele, Barrandov není alternativní, ale tam je to teď trošku, on si to, jak si Jaromír Soukup pokaňhal, teď vy víte, co myslím, no. Ale a hlavně to není alternativní médium, ale prostě každopádně lidi se radši dívají na tyhle ty varianty, protože jakoby vlastně lidi podvědomě chtějí mít to vyvážení, tu objektivitu. A v momentě, kdy v těch mainstreamových médiích, teda hlavně v té české televizi, kde to ještě čekají, protože komerční média si hypoteticky můžou dělat v rámci možností, co chtějí, ale jako od české televize prostě čekáte, že bude nastolovat nějakou normu v té profesi. A v momentě, kdy to nedělá, tak je to tragédie. Takže já se opravdu omlouvám, ale mě to strašně mrzí, tohle, to, co se děje. A i když se zároveň trochu, víte co, já se nebudu tvářit, že jsem na straně těch novinářů tady v tom případě. Já jsem to opravdu škodolibá. Já se přiznám, že jsem měla škodolibý, že jsem se tomu smála, když jsem viděla, že proti brexitoví novináři jsou v nemilosti. Ale zároveň jste vnímali, že jsem říkala, že to není správný, že to není demokratický. Jo. A ono se to tady, a v tom právě ta demokracie, ta přirozenost, že ty kolegové vlastně se takhle těhle těch zastali a pak zase půjdou a budou po sobě plivat a budou se šklebit a ten z Independent pak takhle za rohem řekne, hele, to ten debil z toho Daily Mail, to píše pro tu sračku, že jo. A ten, co píše pro Daily Mail, tak přijde a řekne, hele, já to píšu prostě jako třeba jeden z mých bývalých kolegů, který prostě pracuje pro Babiše a řekne, hele, já pro toho vůbec nechci pracovat, ale prostě mám tam dobrý prachy a takhle. Prostě takový taky jsou novináři, jo. Prostě novináři jsou různý, někteří jsou ideologický, někteří to dělají tu profesi jenom proto, že to je dobře placený, je to dobrá pozice a tak dále. Novinářská profese má spoustu nešvarů a novináři, podobně jako politici i pracovníci v reklamě a marketingu, jsou trochu jiný lidi než normální lidi, myslí úplně jinak. A za rok v médiích zestárnete, za rok v médiích politice a nebo reklamní agentuře zestárnete profesně i lidsky minimálně o 5 let, to vám garantuju. A mění se vám pohled na svět, jste vlastně trochu jiný. Vnímáte ty věci jinak, jinak nakládáte s informacemi, lehčejc jinak, protože víte prostě, jak já jsem dělala léta mediální výchovu, a jsem připravila veškerý materiály, pod kterými jsem ji pak akreditovala vlastně asi 6 let, nebo kolik jsem to měla akreditovaný pod ministerstvem školství. A tak prostě, nebo vlastně díl, vlastně dvoje ty období, a to už je jedno. Důležitý je, že principem je, že dneska se učí fake news, ale vlastně svým způsobem fake news vyráběly média. A když děláte poctivě mediální výchovu, tak víte, já dělám nejradši mediální výchovu tak, že vlastně ukazuju, jakým způsobem třeba ukazuju lidem nebo dětem, jak se dělají, no, jak si děláte sami médium, sami si děláte blog a podobně. Protože přitom, když chodíte, je úplně nejjednodušší je jít třeba do terénu a udělat o něčem reportáž. Jít ptát se lidí. A vy potom vlastně zjistíte, jakým způsobem musíte zpracovat ten článek tak, aby
vyvážit to tak, abyste tam měli správně ty informace, ale abyste je zároveň, musíte zároveň toho spoustu vypustit, protože ty lidi by vám u toho usnuli, než by se dokoukali na všechny informace, a to protože máte třeba hodinový rozhovor, děláte třeba, nebo uděláte 3 10-minutový rozhovory a víte, že máte 5-minutovou reportáž, tak z toho vemete jenom kousíčky. Tím pádem manipulujete tou informací už jako takovou, ale nedá se svítit, máte nějaký formát, který musíte použít, jo. Nebo veřejný mínění, jdete dělat vox populi, což znamená vlastně anketu, tak už taky jenom na to, někdo vám odpoví, někdo vám neodpoví, chcete prostě jiný názor, ale ty lidi vám utečou. Naopak daleko líp bez problémů k vám mluví lidi, kteří třeba vlastně mají úplně jiný názor, než vy byste rádi podchytili, nebo tak, a vy byste neměli chtít podchytit žádný názor, byste měli chtít mít názorovou neutralitu, pluralitu. A už vlastně těma všema věcma to nějak zpracováváte. Musíte tomu dát nějaký titul, ten nesmí být nudný, musí být zajímavý. Takže vy musíte být zároveň pravdivý, protože jinak se na vás ty lidi pak vybodnou. Nesmí to být zároveň něco, co je potom zmíněný v tom vašem článku jenom někde v jedné větě na konci. To lidi úplně nenávidějí, pak čtou o něčem, mají pocit, že to je něco jiného, pak to přečtou větičku. Na konci musí to být v tom a zároveň to musí být atraktivní a úderný. To není snadný. Jo? Navíc vás většinu času jako novináře posílají do háje. Dneska mám pocit, že to je ještě horší, než to bývalo dřív, kdy jsem aktivně dělala klasickou žurnalistiku. Tak jsem chtěla říct za mých mladých let, ale pak jsem si řekla fuj, pak si budou myslet, že jsi stará. A takovýmhle způsobem to prostě funguje. Takže tam vždycky tam je nějaká manipulace. A i když ten novinář se třeba snaží, tak jenom pod tíhou uzávěrky nebo dalších věcí se vám stane, že prostě máte zmanipulovanou prostě. Prostě není to, neodráží to nikdy, žádný článek, reportáž. I u sebe líp a precizně udělaný, zpracovaný látky vám to nikdy neodráží 100% realitu. Tak to je. Jo, zákon paradigmatu. A takže už jenom z tohohle vlastně vzniká šum určitě informační. A teď si k tomu samozřejmě přidejte fake news. Navíc dneska se prostě propaguje, že fake news dělají jenom určitý zájmový média. Ale pravda to není, dělají i druhý. To je jedno. Já se vám každopádně tenhle ten rok už na tom další dobu přemýšlím, tak budu se vám snažit taky vlastně poodhalovat některý vlastně tajem, takový ty mediální základní gramotnosti, abyste věděli, co a jak. A snad to trošku pomůže k pochopení toho, co se děje, ale to nic nemění na tom to, že prostě novináři by se měli začít v Česku. Já prostě vlastně nechci je moc moralizovat, protože si to je zase jako, já taky nejsem žádná instituce, abych říkala, jak se má kdo chovat. Já, pokud víte, tak já řeším pouze zatím jediný případ, který jsem si všimla, že opravdu je velmi za hranicema. Myslím, že o tom nemusím mluvit a ještě ale budu. Musím to vysvětlit, ještě říct zbytek příběhu. Ale hlavně, nejen říct zbytek příběhu, ale musím dopsat dopisy, který mám rozepsaný, tak ať to dokončíme. Nicméně, a to bude už teď, takže taky možná, no prostě uvidíte. A to je jediné, co jsem měla pocit, že musím upozornit, a to ještě jsem udělala jenom proto, že je to fakt spojený a že jsem, když jsem do toho šťourla, tak jsem zjistila, že je to prostě, když do něčeho šťouchnete, tak potom vám začnou vlíst ještě další věci a pak se do toho strašně zamotáte. Takže já opravdu musím říct, že to se stalo fakt i mně, ale víc teď k tomu nebudu říkat, to je zase další téma, už to má zase, já nevím kolik, už přes 20 minut mluvím, to je hrůza. Takže i u tohle případu to nedělám moc ráda, protože nerada kritizuju kolegy, je to vlastně něco, co byste neměli dělat. Jo. Aspoň je zatím nemlátím jako Petra Procházková, ale pokusím se to prostě dělat aspoň v rámci co nejvyšší slušnosti a počestnosti, jak to jde. Nicméně jsem se rozhodla, že já nejsem ten arbitr, kdo by měl kohokoliv soudit, takže jsem se rozhodla, jak jsem právě řekla, dám to těm institucím, které o toho jsou, což není institut třeba, nebo takhle, institut nezávislé žurnalistiky je třeba trošku něco jiného než Syndikát novinářů nebo FITES, což jsou fakt jako profesní organizace. Institut nezávislé žurnalistiky je prostě jenom jako neziskovka, která shromažďuje nějaký novináře a tak, já nevím, ale to není jako ta původní platforma, jo, tak nevím, do jaký míry vlastně ta může být arbitrem, takže já se spíš budu soustředit na ty původní dvě a ať oni, tyhle organizace a další
kterým to náleží, rozhodnou prostě, jak to je, protože si myslím, že to je jako záležitost veřejné diskuze nebo minimálně veřejný v rámci profese. A to, co, to, jak se novináři k sobě mají chovat a jestli se mají novináři sami takhle jako chovat, tak jak se poslední dobou v Česku chovají, to se musí prostě rozhodnout oni sami a bych byla strašně moc ráda. A pokud se na mě dívá některý z mých kolegů, což já mám trošku podezřívám, že většina z nich můj kanál prostě neskousne, neskousává, tak prosím vás, jako zkuste zvážit, jestli prostě nebejt trošku tolerantní. Moc dobře víte, že většina z vás spoustu svých jobů dělá prostě proto, že musí platit tu hypotéku, takže proč se zbytečně navázet do někoho, proč kolegu mlátit, fackovat, jako když s ním nesouhlasím, já nevím, další věci. Zkusme být trošku tolerantní a zkusit se podívat na to taky z druhé strany. Zkusme být jako britští novináři, kteří prostě taky odejdou z briefingu a pak se nekoná. Neumím si představit, že by se tohle stalo v Česku. Podle mě český novináři nejsou takhle soudružní. Kdysi možná dávno bývali, myslím, že jim ještě za mých časů. A teď už mám pocit, že ne. A strašně rychle to šlo dolů. A prosím, aby to takhle nebylo. Buďme soudružnější a když kolegové dělají něco špatně, zkusme je kritizovat nějak konstruktivněji, aby se z toho něco odnesli. A neútočit na komentovat, ale třeba jenom v profesním kruhu. Jo, nevyřizovat si účty přes newsroom a 8 až 40 hodin nebo co. Nedělat to takhle, ale pojďme prostě tu diskuzi, když kritizujeme novináře, pojďme to dělat v tom, přenesme to zpátky na ty profesní organizace, na ty syndikáty, do těch rad, do těch vitesů a neobtěžovat tím veřejnost. Veřejnosti ukazovat jenom tu profesní práci, že se to dokáže jako dělat líp, že jste dobrý. Zkuste být zase dobrý, jako jste všichni bývali. No, to je všechno. Já jsem z Obliga, já mám svůj názorový blog komentátorský. Co mali byste? Mějte se hezky, hezký den vám přeji. Janina z Londýna.